Nejvyšší kontrolní úřad zjistil, že ředitelství silnic a dálnic utratilo během 3 let 357 milionů korun za právní služby. Bodeď by ne, když například za obrázek k jedné směrnici zaplatilo 7 tisíc korun a za jeden jediný graf zase 2 tisíce. Za co se u nás z peněz daňových poplatníků utrácí, z toho zůstává rozum stát. Ostatně uvidíte to v mé reportáži. Kapesní nožíří by vám mohl pomoci najít práci, skoro kosmicky osvětlené lavičky na náměstí za 100 tisíce, funglnové silnice vedoucí nikam, kalendář za 250 000. Že nic z toho nepotřebujete? Jistě, že ne, jen to zaplatíte. Třeba Praha 7. Obyvatelé této čtvrti budou nadšeni. Na příští rok se jim chystá kalendář rovnou za 250 000 korun. Neřekl bych, že z toho jsou úplně jakoby standardní kalendáře, kde jsou květiny nebo zvířátka. My se samozřejmě snažíme, aby ten kalendář byl nějakým způsobem hodnotný pro lidi, kteří tady žijou. Mluvčí má pravdu. Hodnotný svou cenou opravdu je a standardní opravdu nebude. Zatímco za ten s květinami a zvířátky by město zaplatilo zhruba do 50 tisíc, tento navržený akademickou malířkou, poskládaný prý z unikátních historických fotek Prahy 7, bude pětkrát dražší. Tak určitě i pořízení kopií historických fotografií něco stojí, mnohé jsou opravdu unikátní a to je to poselství toho kalendáře. Bohužel 40 tisíc obyvatel si bude muset před radnicí o kalendář zřejmě střihnout. V nejhorším se poprat. Za tuhle cenu se vyrobí jen 1000 kusů. Jeden ze 40 občanů Prahy 7 ale jistě bude rád. Tedy pokud se k ním vůbec dostane a neskončí jen v rukou VIP. Myslíte si, že by vám tenhle ten župan nebo podobný župan pomohl najít práci? Župan najít práci? Já si myslím, že asi ne, ne. Samozřejmě, že nepomohl. Jiný názor má ale úřad práce. Z evropských peněz na projekty, které mají pomoct zvýšit zaměstnanost, pořídil mimo jiné župany, kapesní nože, volejbalové a gymnastické míče nebo relaxační čínské kuličky. Čemu pomůže v podpoře zaměstnanosti třeba nůž na sýr? Úkolem takovéhoto reklamního předmětu je upozorňovat na danou věc, to znamená v tomto případě projekt. Pokud tedy na tom je uvedeno logo, tak je jakási záruka toho, že toho člověka, ať už vědomě nebo podvědomě, to upozorňuje na existenci toho projektu. Úřad práce umí hospodařit. Třeba ten v Jihlavě zorganizoval předloni 3 tiskové konference za 200 tisíc, na které dorazil celý jeden novinář. Nezaměstnaní to jistě ocení, stejně jako třeba piknikové deky, i když jedno využití bych pro ně určitě měla. Místo dlouhého čekání na úřadech práce můžete být alespoň na čerstvém vzduchu. Peníze z Evropy se rozhazují všude. Ve Vlašimi si například nechali udělat fotodokumentaci k žádosti o přidělení dotace, tedy snímky rozbitých chodníků, od uměleckého fotografa. Za 41 tisíc korun. Fotky focené na film a vyvolávané v černé komoře jsou to krásné, o tom žádná. Pro účel zmapovat díry v zemi a založit do spisu jsem ale za 15 minut vyrobila podobné. Jen by vyšly na desetinu. Starosta města se ale dušuje, že za tu cenu je alespoň vystaví. Hrály tady dva aspekty. Jednak je všeobecně známo, že černobílá fotka něčeho ošklivého, zákoutí a tak dále, emočně je úplně na něčem jiném, když je ta fotka barevná. A my jsme potřebovali, aby ty emoce při posuzování projektu byly vyvolány. Tyhle ty fotografie samozřejmě skončí v archivu města a budou pro příští generace sloužit a budou velmi cenné. Oproti Hradci Králové jsou ale ve Vlašimi úplní spořílci. Tamní radnice rozhazuje, jako by měla někde schovaného oslíčka o třesce. Na nově opraveném náměstí budou svítit lampy s LED technologií za 120 tisíc korun za kus. Tato cena je přemrštěná, protože za jedno svítidlo je v rozpočtu 120 tisíc a ono stojí 15. Co k tomu jít říct? To ale není vše. Budou to mít také zřejmě nejdražší lavičku v republice. Hradečtí, aby si na ní sedali ve svátečním oblečení. Posezení to bude za 135 tisíc korun. Já si myslím, že to někdo vymyslel tak, aby to hodně stálo peněz. V tom je asi zase nějaký švindl, až to si nemůžu představit za 100 tisíc lavičku, to by musela i pozvat cena. Na prohlídku vyhozených peněz občanů jsme se vyjeli podívat i do Vejprnic u Plzně. Tady nechalo vedení obce bez vědomí zastupitelstva za 1 000 000 korun opravit půlkilometrovou cestu lesem. Na odvoz klád ale stavěná není. Pravým úhlem, do kterého se asi po 10 metrech stáčí, by s velkou technikou neprojel ani David Copperfield. Tahle cesta nemá ani obratiště nebo točnu, takže v tom případě buď to sem bude couvat prázdnej a pojede
popředu naložený a nebo bude couvat plný. Člověk nemusí být stavební inženýr, aby neodtušil, že tahle lesní cesta možná nepřežije ani letošní zimu, na to štíhu několika tunových aut. Z místní šuškandy jsme se dozvěděli, že cesta končí tam, kde má starosta pozemky a posed. Investici ale brání. No, opravili jsme ji tak, aby jsme se dostali bezproblémově i do druhé části lesa. Takže se tam sází, bude se tam užínovat, pak se tam dělá prořezávky, probírky a ta další mítná se tam bude provádět až třeba za, já nevím, 60, 80 let. Ale do toho lesa samozřejmě jezdíme pro dřevo na topení. Dostali jsme dokonce i důkaz, že se v pravouhlých zatáčkách vytočí traktor i s valníkem. Nutno dodat, že ten se tam vytočil i dříve. Pro mě je to na nic. Co byste místo toho spíš rád za ten milion? Co bych rád? Aby se vysadila nějaká zeleň v obci pořádná. Tisíce, desetitisíce, statisíce lítají, no a někdy oknem. Ministerstvo spravedlnosti třeba před 3 lety nakoupilo 34 kusů hodinek celkem za 400 tisíc a nebylo schopné doložit, komu je věnovalo. Z 277 betonových truhlíků za 19 milionů korun v centru Prahy si lidé alespoň udělali na chvíli koupaliště. Nic z toho jsme opravdu nepotřebovali. Důležité ale je, že jsme to zaplatili.